Podepsal majestát, kterýmž to Rakovničany u 3. městskému stavu připojil. Radujme se, neboť už nejsme podanými hradu Křivoklátu, ale královským městem svobodným. Páni končelé, sypím na šťastnou budoucnost našeho mladého města Rakovníka. Z té slávě horko a žízeň nebývalá. Žejdíček neuškodí. Samé vyhazování peněz. No, když jsme teď konečně svobodným městem, neměli bychom zapomínat na školu. Naše je příliš zanedbaná. Potřebujeme bakaláře. To se outraty. Máme kantora a subcentora. Ti postačí. Kantor a subcentor stačí tak naučit děti podle abecedy slavikovat. A trochu zpívat. Ale naše škola je vyššího řádu, kde se má učit latině. Vyproste nám v Praze od univerzity nového bakaláře, aby mládežka naše zvykala raději známosti Pána Boha a literního umění, než rozpustilosti. Hlavně přiložte panu rektorovi soudeček dobrého Rakovnického na brzké vyřízení. Dělá jste outraty. Vy lidi děláte, jako by obecní peníze byly vaše. Ticho, sousedé. Bakaláře musíme mít. Co by u nás řekli v okolních obcích? A mordidy. A skromného bakaláře potřebujeme, který by se tu držel. Jen aby se nám zase hned neuženil. A aby nechtěl každý den pečení. Aby nebyl muzikant. Ti nahledají hluboko v korbeli a vysmolují sobě basy. Ale to jsou škudrdinky. Muzikantům vždy víc hrdlo vysíchá. Musí rozumět škole, ale muzikant být nemusí. A musí. Náš kantor a subcentor kdákají v kostele jako kůry. Najdeme bakaláře ve všem příhodného. Když ho najdou, uteče jako ti předešlí. Všichni jsou stejná holota. Ale to jsou škodrlinky. Oč, že ho najdeme? O 16 jeder starého piva. Platí! A vypijeme to pak společně. Platí! Mě přineslo to moje řemeslo, sladovnický. Tak toho sousede, nejsme tu přece pro zábavu, tak kdy pak jsme přestali, no. No, jak jsme... Ubývá. Unus papa Rome, unus porto sancone, una turis cremone,
na dcery z Rakouska. Tak, to je u nás, to je u nás. Tak počkej, sousede, teď mluvíme o škole. Nám, pane bakaláři, je škola pýchou, klenotem, radostí, máme jako v hlavě. Tak jako oko v hlavě, no. Tak to má být. A já pánům poradil tebe. Tak. My jsme se vsadili o 16 věder piva, že seženeme dobrého Bakaláře, nekaž nám. Počkej. No, pane bakaláři, odej se naší škole rakovnické. No což, uvážíme to, páni, moji milí. Uvážíme. Ale víte, jen aby tam u vás nebyl příliš vysoký žlab. Pane, u nás je dobré bydlo, na penězích, kolik to říkali? 13 kop rekordace a polouletně padne také nějaký bílý grošíček a pak jsou tu funeráles, jarmarkáles, dušičkáles, masopustáles, sobotáles, no teď je to pravda. Ticho, sousede, To jsou samé pěkné důchodečky. Veselo ti bude u nás, pane bakaláři, uvidíš, u nás je všeho dost. Všeho dost pro tebe i pro žáky. No, tak co nám tedy odpovíš, pane bakaláři? Dobré pivo vaříte, páni, milí rakovničtí. Příhodné výbuch, příhodné pivo. Vaříme, to je člověk, viď moce. Mně se líbí. toho. Parnojař k zalknutí. Židlíček neuškodí. A Jezusku, ani kapka. Tak co pošli někoho pro židlíček. Já skočím sám. Nic. Už ti byl dost. Na radost i na slávu, to je až. Tak co nám odpovíš, pane bakalář? A říkáte, že mi dáte možnost, abych ve vaší škole udělal jenom všechno dobré? No ovšem, že dáme. To ti slibuji. To nic nestojí. Chceme dobrou školu. A budete jí mít. Tady je ruka. A to je moje. A tu je moje. Stůj to. A to se musí hned zapít. Ovšem, pane bakaláři, už nebudeme pít, musíme domů. Židlíček. Podívej se na sebe, jak vypadáš. Tak za mě pojď. A vy dost? Halo. Přivez raději své. S Bohem, pane bakaláři. A 16 jeden piva, celá sázka je naša. Ale s pitím počkáte až na mě. Počkáme, bakaláři, dej mi hubičku. Tak pojď a nebuď prostu. No tak zaplať. Máme soudek piva, jednoho bakaláře a žízej. Jako na zavolanou přijde. Já si to myslel. To se nám, milý pane Jene, opravdu znamenitě posloužil. Ať se jednou moji žáci aspoň pořádně najedí. Hej, mendíčeli, mendíci moji, pojďte se všichni. Dost nuzování, kuřátka. Právě jsem přijal správcovství ve škole rakovnické a páni nám slibují dobrou školu. A dostaneme najíst každý den. To všem, jedeme na venkov, jídla bude dosyta. Kdo chce jít se mnou? Pojď! Pamatuj si dnešní dátum, miluj pánu restaurátu, dejte sobě na mou věru, jednou paní nebo dceru. Jestliže nám řeknou, kyní se jen jako pro, jestliže nám řeknou, kyní se jen jako pro.
Mordidy. Všiml jsi, jaká má ten bakalář vytlačená opelikaná kolena? A jaký máš škarpály na nohách? Pane bakaláři do rakovníka. To je náš kantor, tohle. Ondřej Kralovický. Tady je škola a tamhle je hospoda. Tak to je ten váš klenot a ta vaše pícha, no. Potěš nás, pámu, máte ji pěkně otrhanou. To jsme si to nepředstavovali. Napálili. To je náš sukcentor Zachariáš. Ponížený sluha mistře. Neohýbej tak, podívej se mě do očí. Doufám, že spolu budeme vycházet dobře. Discipuli, to jsou vaši učitelé. Jdeme dál. Ne, ještě ne, totiž ještě není všechno v pořádku. Není. Tam nesmíte! Tady nemáte co dělat! Zavři! Zavři! Prochlište zavři! Který podpůrce mleze! Ven! Jenom pěkné přivítání. Čerta tě vítá! Chmel mě zničíte! Můj chmel! Mistr Jan, náš nový bakalář přijel. Zrovna na potvoru přijel. Kriste, pane! Nech to! Pryč! Co to peněz zmařeno? Můj chmel! Má úroda! Všecko! Milý sousede, tady je škola, ne sušírna. Jak já jsem tobě soused? Škola je naše. Od jak živa se tu tušilo a bude se tu tušit zas. Ve škole se bude učit. A já jsem tady pán. Jde složáku. Pojďte. Lotři! Kam sem lezete? Ničemové! Skati! Tohle tak nenechám! Počkej! Hej, kati světe! Právo! Jezusku, tady to vypadá. Tak co říkáš naší škole? Páni jsou šetrní. Takovou jsem ještě neviděl. Pochválím buď pán. Váš příchod nás překvapil, nebylo možno všechno včas dát do pořádku. No to se časem spraví. Jsem Žlutický, řádně volený inspektor školní a městský písař. Aha, no dobře. Ovidius. To je můj největší poklad. Pěkná kůže. Co? Pěkná kůže. No, to je vidět, že tomu rozumí. Já jsem přece taky poeta. Ale je. A já to hned poznám. A kdy budou žáci jíst, co? Střídavě u sousedů. Aha. Ale dnes? Dnes už to vydrží stejně večer. Možná, že bych ji od tebe koupil, kdyby si ji někdy potřeboval prodat. No, na škorně je to stejně málo kůže. Ale když jsi obecní poeta, co by si říkal těmto veršům? Pěknou školu máte, pěkně o ní dbáte, div, že ještě vepře si v ní nechováte. Bakalář si o sobě myslí, že je víc než pan prima. Tak už mu setneme hřebínek. To jsem Franta, proč ty kluky tepeš? Já je vedu a trestám k dobrému a takový pohlavek je štěncům zdraví. A jsi kdo? Bum! Ratata bum! Voják!
Bubeník. Voják? Bývalý voják. Žiju tady ve špitále. Jen tak žiju. Víš, bez peněz. Peníze jsou vojáků pomíjející statek a nás obou, jak vidím, se asi držet nebudou, víš? Pojď ty starý voškrde na konvičku piva, zimou se ti bez toho kejvají zuby a mě taky. Pojď. Nalej, paní Ano, žejdíček neuškodí. Sama. Pořád sama. Dobrý večer, paní Ano. Koho to vyhlížíš? Zase tu ženskou. Je po svých prácích. Pojď si dá na mě pozor. Na zdraví, paní Ano, ať slouží. Na zdraví. Paní Ano, jako obrázek zrovna rozkvetla. Všechno je na ní oku pro potěšení. A pro pokušení. Kdybych byl svobodný, nejkrásnější verše bych jí uměl napsat. Její oči, její vlásky zaslouží si moji lásky. Tělokrásky, žádné vrásky, v očích blesky, marné stesky, třesky ples. Vítám tě, militky bakaláři. Přisedni si k nám. Pan bakalář našel brzy cestu do hospody. Abych si spravil trochu chuť. Ta vaše škola, ta vaše pýcha je tak ošklivá, že se mi z ní kormoutí žaludek. Pojď, vojáku, přisedni. Připím ti poctu. No pojď, sedni si tady. No se jich neboj. No vida, hned je místa dost. Hej, hospodo, pivo dones! Vítej, bakaláři. Hned přinesu. Mordidy, to je ženská. Hezká, viď? Madonna. Obrázek. A vdova. Však jsem taky za paní Anou, všichni mužti lezou. Já taky. Připij mi, paní Ano. Na uvítanou a pro štěstí. Na tvé zdraví, bakaláři. Chutná ti? Bohové na Olympu nebyli lepší. A také tam nečepovali krásnější bohyně než si ty. Ježiši, to je ženská. Hele, řezník. Dobrý večer. Co pak dělá žena? Zrovna to, co tvoje, mele pantem. A jak se vrátíš, budem lít zas. Taky jede. Rád by, ale nemůže. Není sobě svoboden, víme? Vzal si řeznický krám a babu. Patří mu to. Dobrý večer, pane Mikuláši. Dobrý večer. Toto já jsem, zaplať pán Bůh, už 4 roky vdovec. Volný jako orel. Zamávám křídly a letím, kam se mi zachce. Jedna hostěnice, druhá hostěnice. Co je? Máš se napít, tady říkali. Jo. Musím domů. Dobrou noc. Staré baby mají dobrý kořen, vydrží dlouho. Mlčka ze škole a vypláchni si hubu. Tak si nám slibovali, že to budeme jako v ráji. A zatím, jak vidím, ten ráj si páni představují jenom pro sebe. Pojďme domů, páni končelé. Ráno odevzdáváme školu. Ale tu odevzdáme snadno. Já mám ještě žízek. Dobrou noc, paní Ano.
A nechci něco pěkného zdát? Dobrou noc. Dobrou noc. Odbyla kompletní hodina. Chvál každý duch Hospodina. Jděte už, já musím uklízet. No, aspoň žejdlíček. Došlo, dobrá načínat nebude. Pojď, ne, tak jdem. Vyspí se do růžova, paní Ano. Dobrou noc. Pojď, bakaláři. Máš křídu? Mám? Proč? Měšec mám děravý. A dostanu kvartál. A za bubeníka taky. Tím se netruď, bakaláři. A přijď zas. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak pojď, bakaláři. No jo. Ty však, můj věnci, jejíž smutně teď ze své strhují hlavy, zůstaň tu na tvrdém prahu ležeti přes celou noc. Tady jak pohozen ležíš, až paní tě uvidí z rána, svědectvími jasnými budeš, že jsem tu z lásky promarnil čas. Kdo to řekl, tohleto? Můj přítel Ovidius. Ovidius, neznám, ne? Pozvi ho někdy do rakovníka na žejdlíček. Nocí milá, proč tak dlouhá? Po mé milé jste mi touha, že mi s ní nelze mluvit. Komu se mám utěšit? Již mé srdce bydlí v strasti, smutky toužebné žalosti. To vše činí nebývání u té nejmilejší paní. Pochváleno budiš jméno Páně. Odevzdáváme ti teď, bakaláři, to nejdražší, co nám na srdci leží, naše žáky. Uče pravdě, moudrosti, uče milovat Boha a svou vlast. A já tě, bratře, vítám ve jménu Božím a prosím tě, abys ve mně viděl víc ubohého člověka než kněze. A já, jakožto řádně zvolený inspektor školní, tě žádám, abys byl k žákům vlídný, k sousedům a vrchnosti městské úctivý a poslušný. V hrubě nemírného pití a nočního toulání zanech. Toho ti trpět nebudeme. Jsi tu krátce a už nás došla stížnost, že v noci komu si pod okny hudl a vřískal. Paruj se toho. Z moci svého úřadu inspektorského k tobě mluvím a přeji ti, aby to nebylo nadarmo.
Špatný učitel, to je mráz, který spálí květy mu svěřené. Salve, magistr, salve. Ale kterakže být dobrým učitelem, když kdejaký městský kazibrk zkouší na učitelích svoji sílu a moc? Obdržel jsem kdysi hodnost bakalářskou jménem Boha Všemohoucího, jménem Karla IV. Otce vlasti, jménem panujícího krále českého, jednohlasným usnesením Vysokého učení pražského, ale o žádném řádně voleném inspektoru školním z Rakovníka přitom nebylo ani řeči. A proto soudím, ať tento inspektor školní se stará o školu mu svěřenou, o to, aby tady konšele a sousedé nesušili chmel. Drzost! Ale učitelům ať na suknice ani pod suknice nehledí, aby neoslepl. A padě. Tohle opováživost. Tiše. Jsem tu z moci úřední, dobře, nechme to. Ale ticho! Ticho, Holfuti! Co to bylo? Nic, jen spí. Přece vzal jsem si být dobrým učitelem, ale tím mohu být jen s pomocí vaší. Ukažte sami na sobě, jakého učitele jste hodní. A prosím, dobře uvažte, že na vychování naší mládeže všechna podstata spočívá. Neboť jakou budeme mít mládež, takové budou i obce, i církve naše. Volám slávu své patronce slavné Univerzitě Karlově. Volám slávu naší rodné české zemi a všem lidem dobré vůle. Kéž ze škol našich vzejde našemu národu jen pokoj, mír a štěstí. Amen. A teď se rozejděte po své práci, dneska se neučí, dnes jeden prázdná! Hlučického si velmi urazil, to bude zle. Ale dobře mu to řekl, mně se to líbilo. Odpoledne propijeme u stívku tu sázku, 16 jeden piva a Mikuláš zabil prase, přijď taky. Nezapomeň. Tiškante začne. Měli bychom často rádi, sopranom finita misa, navzájem vždy naše mísa, luminante nobisiti, nejsme téměř nikdy síti. Počkej, mluv raději ty, tebe jistě politujou. Pochválen buď Ježíš Kristus, prosíme o trochu jídla k obědu. Tu máte, abyste neřekli, že máte u nás hlad. Ti kluci vytráví celé město. Co jste dostali, co? Tohle má být k jídlu. Je celý plesnivý. Okousaný od myši. To je holota, no tohle přece nemůžete jíst. Víte co? Zvu vás na Vepřové hory, pojďte. Na zdraví pekaře Hrušky. Prohrál sázku. Máme příhodného bakaláře a 16 věder piva taky. Otevřte pípy a jdeme na to! Zůstaneme tady do poslední kapky. Vám požehnej. To není nic pro vás, páni konšele. Dovolte, abychom vás uctili sami. Jen se neostýchejte, páni moji, a dejte si chutnat.
To jsou všechno vybrané pochoutky, kterými vy uctíváte naši školu. Co se to děje? To je smrad, to je rání. To je drzost. Mordidy. Takový svinstvo nám? Svinstvo? Vždyť je to všechno z vaší kuchyně. Tak to je ta vaše rada. Ale, Margítko, zašel jsem sem jenom na skok. Tuhle soused Hruška povídá, pojď na žejdlíček. No, to říkal tuhle šmarďoch. Je horko, žejdlíček neuškodí. Vydaj domů a hned. A vy taky. Fuj, styďte se. Od hlavy až po etcetera element sakrament. Domů! Však jsme byli už na cestě. Doma máte ženy, které nestačí rukama v práci. A vy se tu povolujete v hospodě i s tím školním ochmelkou a natřásáte se před vdovou jako hlubí bubláci. Proč pak nebubláte doma, element sakrament? Ale Margitko, měj rozum. A s tebou ty sůvo si to ještě vyřídím. Fuj! Přestaňte už, ženská. My jsme tady přece ouza. Drž! A domů! Nebo uvidíte. A nebo přivedu vaše ženy. No tak. No, pojď spát domů. Pane Tamáno, od půl klapínu zpíval, co? Ty Rýmasovi se natrž hubu. Rýmasovi! To není ženská, to je soldát. Má zle, že není taky vdovou. Ale přece tam nenecháme ty jitrnice. Vždyť jich bylo spolu prasete. Kde jsou ty jitrnice? Kde jsou ty jitrnice? Kde jsou ty jitrnice? Pro Kristovi drahý rány. Sežrali všecko. Ne? A člověk by nevěřil, jak dovedou být i zdejší lidé zlí. A ta Žludická, už jsem se o tebe bál. Však to tak jistě nenechá. Jako jednou, Pane Bože, nadala mi svodnic, lární nemravných. Pomalu bych se už bála vyjít na ulici. Závidí ti. Závidí? Ale co? Ty moje starosti? Krásu, mládí ti závidí, žárlí na tebe, víš? No už tak někdy život podivně všechno poplete. Někomu dá všechno a někomu nic. O kom to mluvíš? Třeba o tobě. A třeba o sobě. I na mě osud nějak pozapomněl. Co pak ses tak rozpovídal? To, že jsem tady jednou s tebou sám a že je mi s tebou dobře. I mně je s tebou dobře. Opravdu, paní. No vidíš, a už jsem šťastný. Člověk potřebuje přítele. A ty taky, paní. Ty taky. Četla svou škartici. Proč si mi ani slůvkem neodpověděla? Máš přece svou ženu. Já jim nenávidím. Zkazila mi život. Hnusí se mi. Bojím se, že něco provedu. Mikuláši. Kdybych si nemyslel na tebe, tak bych byl dávno utek. Koníčko, vždyť já na tebe myslím, kudy chodím. Proboha, vždyť jde o hanbu, i o hrdlo. Pro tebe bych dal všecko. Přijď někdy večer na svou chmelnici na spravedlnost. Tam nezabloudí živá duše. Jdi už, ať nás nikdo neuvidí. Jiro, Slávku!
ty, Jíro? Čekám na tebe, už dlouho na tebe čekám. Nepustím, jsem mladší, se mnou užiješ života i lásky. Nepustím, buď rozumná, že se nic nedovíš. Než! Co neměla paní dělat? Tahni, nebo budu volat. Zavolej. Jen zavolej. Ať to všichni slyší. Jsem zvědav, co tomu řekne ubohá nemocná žena řezníka Mikuláše. To se podílí. A naše Francimory ti ze samé radosti ověnčí praním s kvítím. Tahni! Paní Ano, kde jsi? Stíská se nám po tobě. Už jdu. Už jdu. Hej, paní Ano, slyšíš? Je to čertovsky smutno. Paní šla do své komory a nepřijde už. Není dobře. Tak to už můžeš jít domů, řezníku. Netrefil uděsa. Tohle ti přijde, draho! Humfůti! Držte ho! Držte ho! Co se do vás neskluče, teď to nevíte! Co se do vás skluče, to zapomenete! Proč ho biješ? Protože zasloužil. Počkej, proč tě byl? Žádám na mě, abecedu pospátku. Abecedu pospátku, taková pitomost. Už aj to víc neví. Ty lotříku, jeden. Se pojď. Toho nech na pokoji. Proč? Jo, pan otec je konšel. Já to řeknu tatínkovi. Cože? Pojď sem, pojď. Podívej se. Jdeš na hánku, aby si věděl, že musíš dělat dobrotu, i když je tvůj táta konšel. Já jsem se pohnul a už mě byl. Cože? Bakalář tě byl? Byl po hlavě a kopal, protože můj táta končil. Co? No počkej, tomu já ukážu. Počkej, já ti ukážu, jak se žebrá, to se musí s úsměvem. Pochválen buď pán Ježíš. Já vám dám i holoto, to víte. Tady je. Jdu kvůli synovi. Chlapec je hodnej a ty prej ho hrubě biješ. Víš, milý pane sousede, ten tvůj synáček je v darebáctví takový mistr, že by zasloužil holí. A ne pár pohledů. A svý dítě být nedám. Od toho jsem tady já. Soud sám? Mordidy. Jestli ještě jednou na kluka sáhneš, tak ti urazím ruku. Nevďáky, nabíš domů, tady nemáš co dělat. To se podíváme.
patří na hnůj! Pušťaj si venku! A tu vyvážíte za nezbednosti! To bakalář pije nám naše děti! Za to neplatíme, za to neživíme! Mizeru! Co tu žebráčkou? Léta páně 1534 mezi bakaláři primus pan Six Ottersdorfa postavil tézy. Dobře činí, kdož poezí se odávají, když Plató poezii od státu odhání. A nad slunce jasněji dokázal, že poezie je lidstvu hrubě dobře prospěšná, že duši člověka zjemňuje a očišťuje. Vždyť to je zima tady. A Čechové byli odedávna vzdělaní a učení pražská veleslavná. Ale skoč mě pro koži, to není k vydržení tady. Zima psí. Kdo byl upomínat na Radhause o dřevo, co? Já, pan Žlutický řekl, že žádné dřevo nemají. Nechají nás, až z nás budou rampouchy. To je hrůza. Jak se máme v takové zimě učit? Ani nevíte, děti, jak je mě líto, že jsem vás sem vytáhl. Výbu, že se stydím. Tak kde jsem přestal? Aha, Tak kdybyste viděli, jak v Klimenské koleji v Praze, jak vědí, jakou důležitost má umění a vědění. Vždyť tam se učí v palácích a tady v chlívku smrdutém a studeném. Že prý taky hrají divadlo. No jaké divadlo? Jaké? Se zpěvem a žákovským orchestrem. Na poslední jezuitské divadlo se nárnulo prý na 10 000 diváků. A víte co, kuřata? Proč bychom měli být za nimi? Co kdybychom si taky zahráli takové divadlo? Chcete, co? Budeme hrát divadlo. A kdy už začneme hrát? Počkej. Já požádám konšeli a snad nám to dovolí a možná, že i nějaký bílý grošíček padne. A dost! Pro dnešek dost. Takové lednici se učit prostě nedá. Ale škola přece dřevo mít musí, páni moji. Nemusí. Nejsou peníze. No tak co s tím uděláme? Pošlete jim tam nějaké to polínko. Dřevo došlo, není, pane primasi. Páni asi myslí, že žáci mají mladou krev a ta že hře bez polínek. Již mu nedávejte. Bije nám naše děti. Všichni bakaláři jsou vovčáci a kati. Učenost patří na hnůj. Jo, má pravdu, jo. To je opravdu šlechetný názor. Pánové, tak buďte přece ticho. Chceme si na dřevo vydělat. Slyšte, jak? Chceme hrát divadlo. Divadlo? To neznám. A není to nemravné? Ale není. Divadlo poučuje a zušlechtuje mravy. Metla je naučí mravům nejlíp. A svoje dítě mít nedám. Ticho, klid. Chtějí si na dřevo vydělat. Tak co byste k tomu potřebovali? Co by to stálo? Trochu prken na sroubení jeviště, víc nic. Nic, já jsem proti. A já jsem taky proti. Nechte je hrát. A já jsem pro. Sousede, propijeme to tak jako tak, dejme to na dobrý účel. Češ pivo, že jsi taky pro, viď? No. Co ty tomu říkáš? Jako školní inspektor odmítám takové zbytečnosti. Divadlo se zakazuje. Vezmi to na vědomí. Pánové, já protestuji. Je mi líto. Zakazovat si můžete, co chcete. Tu jistotu nepředěláte, že paře zůstane pařezem a vůl volem. Kdože je pařez
A kdo je vůl? Můžete si vybrat. Slychal divy také, by přijeli 3 králové od východa slunce k němu. Dávají starý jemu. Zpíváš to, chlapče, jako kůrové andělští. Až tě uslyší ty zdejší, tak jim srdce změkne a grošíky se nám budou jenom sypat, to uvidíš. A ode mě dostaneš zvláštní prémium. No, svěř se mě, cherubínku můj, po čem tvé srdce nejvíce touží. No tak řekni. No. Já bych si nejvíc přál. Škarpály potřebuješ, vy? Ano, to škarpály, takovýhle škorně ti koupím. Opravdu? Tady je důkaz, tuj to! Celému městu na vědomost dáváme, že v neděli po mši svaté žáci naší školy budou zpívat i ve školně auditoři vánoční písně doprovodu žákovského orchestru. Každý zaplatí podle libosti na opravu školního stavení a dřeva topného. Tady taky nebude zaplat. Kuzi, katovná, Deško. Jděte, tomuhle tomu říkají okna. Tyčí to ty jako v komíně. Bude všeho dost, miláčkovi. Ohřejte se a najíte, jenom pěkně hrajte. Už jdou z kostela. Jste hotovi? Ano, můžeme začít. Zazvoň, zazvoň. Vítejte, páni moji milí. No, První, jako dobří přátelé. O, vítej, paní, ano, vítej. První grošíky přinášejí štěstí. Prý vás nepřijde. Má prý nemocnou ženu. To je výmluva. Až na věky, chlap. No, já půjdu uvítat ostatní. To si udělala bakaláři radost. Oni ho tu nemají rádi, protože před nima neohýbá hřbet, ale on není zlý člověk. Já vím, proto ho mám ráda. Opravdu, ty ho máš ráda? Mám a je mi ho líto. Má ho ráda, zaplať pán Bůh. Vzdorovat pánům se nevyplácí. Tak, a je po vše. To jsem čekal. Mám hlad, že bych kousal z kočky. Psí zima. Máme po koncertě. A koncert bude. Přátelům a sami sobě zahrajeme. Připravte se, honem.
Díky vám, děťátka. Taková chvilka radosti je nade všechny statky světa. Nikdy na dnešní den nezapomenu. Co se mu stalo? To je zimou nebo hladem. Chuděra. Nechte ho v klidu. Potřebuje spát. Ty škorně nebudou. No spí, teď musíš spát. To jsem já, pane inspektore. Přišel jsem, no, já myslím, uměl jsem tehdy zlou hubu, já už jsem takový, no. A tak myslím, že už bychom se museli... Tak krátce, co ode mě chceš? No tenkrát u mě si se zajímal o mého ovídy a... No a ty jsi tady jediný člověk, který tomu rozumí, no. A u tebe by byl v dobrých rukou. A tak, už ho potřebuješ prodat. Potřebuju. Co za tu věc chceš? No, já myslím tak půl kopy grošů. Ty jsi se zbláznil, jen si ho dnes domů. No, já bych ani peníze nechtěl. Já bych potřeboval tamhle takové škorničky. Takovýhle? Tak ty by se ti líbily. No, já bych je potřeboval pro jednoho chlapce. Jenže na těch je dvakrát tolik kůže. S Bohem. To je hezká hudba. No zpívají. Slyšíte? Jako manželíčkové. Zpíval jsem dobře. Martinku, slyšíš mě? Grošíky se budou sypat. To je zima. Je to horká nemoc. Dávejte mu studené na prsa. Takové zimně. No, musíme zatopit. A čím? To je jedno, nějaké dřevo se sehnat musí a něco teplého do žaludku, přece ho nenecháme umřít. Ty škorně, ty už nebudou. Ale budou. Děláte, kurpůti! Co je? Ho, to kdo vám to dovolil? Viděl to kdy svět? Pojď na radnici, já ti to dosvědčím. To jsou oni. Oni to udělali.
Lotříci. Kdo vám dovolil loupat zábradlo? Tak odpovězte. Kde jsi to ukradl? Nic jsem neukradl, přišla sama do školy. Či je to slepice? Ticho, nekřičte tak. To se vám nevyplatí. A vašemu bakaláři ukážu, kdo bude mít poslední slovo. Co mi ukážeš? Jak tu kazíš mládež? Kradou všecko, než přijdou. Učíš je, no zloděje. Tamhle se podívej, jak vy se o děti staráte. Ten chudák nemocněl zimou a hlady. Dejte jim najíst, zatopte jim a nebudou krást. A teď běž a pověz to těm břicháčům v radě. Vy jste to vzali? Přece ho nenecháme umřít hlady. No vy uličníci. Je. Škorně. Vidíš, říkal jsem ti, že budou a jsou. Do radnice. Teď? A co to může být? Pojďte. Kam jdou všichni? Do radnice, dej to sem. A proč nejdeš s nimi? Ať oni sem zas přijdou. Tohle je argument! Korpus delicti! Kdo zastává je proti nám, proti celému městu? Dokládíš jim! To nemůžeme, univerzita má svoje právo, tu nesmíme urazit. A já bych urazil. Než se to vysvětlí, bude mít nohy v kládě. Ale nesmysl, nemůžeme dávat někoho do klády, protože má hlad a že je mu zima. Patří na šibenici. Je město jenom ke škodě. Chmel mě zničili. Mě ukradli botu a ženě taky. Podívejte se, jak vypadám. Děti nám bije. Já bych mu rozlámal všechny kosti. Mučte ho a palte ho! Vyperte je sochorem z města až do posledního mendíka. Všichni jsou to zloději lupiči a možná, že nám jednou zapálí celé město. Počkejte, soudělé, rozvažte to. Kdybychom vyhnali bakaláře teď, měl by Rakovník prostoru školu půl roku prázdnou a to bychom byli pro smích celému okolí. Navrhuji, abychom podali stížnost Pražské univerzitě, aby nám bakaláře vyměnili. Počkejte, sousede. Ticho. Dobrá, napište to. Ale ať ho odvolají až koncem roku. Jen opatrně, sousede. Musíme to zachovat v tajnosti, aby se o tom nedověděl, dokud nebudeme mít nového bakaláře. To je dobře. Novelitis Christi kole, že je nedostatek v škole, sumus nám apostolici, často lehne pod stolici, aby je rundum kecata, nemáme již ani šata, docilíte tanta pati, nemůžeme hlady zpátky, sterates donaria, vysakve slova sice, že víte, že nechceš více, pod co cenu dají, amen. Dneska tesklivý jaksi. Nebuď. To já jen tak o sobě přemýšlel, vojáku. Víš, já piju jedvíčko drobet, ale školu mám rád. Jenom lidi zdejší nemiluju, jsou zlí. Styď se, takhle mluvit mládenečku. Nebylo by lepší, kdyby s radí nějakou paninku citárou obveselil, nebo nějakou ulovil za ženu? Nemrať se. Já ti do škorní nasypu koření, aby za tebou ženské pohlaví jen fantilo. Já nejbrblej. Nech to na mě, já tě ožením. Tobě bude dobře a mně taky. Dostaneš mladou, pěknou ženu, která nefrňuká. Staré všecky frňukají, ale ta, kterou já ti najdu, ta nefrňuká. Hádám, že mě zdejší lidé ze školy brzo vyhryžou. Takhle, paní Anna, ta by se ti dobře hodila. Co říkáš? Ta by mě nechtěla. Chtěla, sama mi to řekla. Co? Že tě má ráda.
To řekla? Řekla. A ještě jednou to opakovala. No na mou duši řekla to. Bože můj. Tak vidíš, a všichni ti budou nakonec závidět. Tobě bude dobře a mě taky. Tak se nostýchej a jdi za ní. Tady chceš? Tě zas poslal síní, co? Kubo? Mikuláši! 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 Myslí, že si mohou všecko dovolit. A dokud se neprovdám, pokoj nebude a nebude. Proč si nesedneš? Ty opravdu, paní, myslíš na vdavky? Proč ne? Teď kolikrát tě vidím, tolikrát si říkám, že je tě škoda. Že to takhle nemůže zůstat. Že ti teprve teď Pán Bůh odevzdá, co ti po právu dávno měl dát. Já ti rozumím, paní moje sladká. Já ti rozumím. Je ti třeba zastání. Zastání v hospodářství a i v loži. Ale bakalář. To já jen tak. Ale i dítě ti schází. Věř, paní. Slušelo by ti. Snad ti to jednou Pán Bůh pošle. Dítě. Jezusko. To by bylo radost. To by bylo radosti. Já bych ho učil, tak bych ho učil, i latině bych ho vyučil, no tak bych ho učil poctivě a krásně, až by z něho byl jednou sám rektor Magnificence Universitatis Pragensis. A knížky krásné by pak psal a veršíky skládal o lidech i pro lidi, tak jako já jsem kdysi toužil. A ty bys byla šťastná, nejšťastnější, požehnaná mezi ženami. A já bych v něm tak dohříval ten svůj životní ohníček a děkoval bych Bohu za, no víš, paní, že nechci, aby si sem za mnou chodil. Ale s bakalářem sama sedíš u stolu. Jsem se nežálil. Koníčku, přijď na spravedlnost. Musím s tebou mluvit. Přijdeš. Už. Tak, kdy bude svatba? Dnes! Hej! Čem do hospoda nevěříš? Pivo! Pivo se! Co vyvádíš jako pominutý? Eno! Pivo dones! Co do tebe čerti věli? Poručuj svým žákům, ale ne mě. Mluv něco, Matěji.
Ať tu není tak čartovsky smutno. Povídej třeba něco o sobě, ani to nemusí být pravda, jenom něco mluv. Já pamatuju militky bakaláří nešťastného krále Ludvíka. Tak. Já byl u Moháče. Já byl v té nešťastné vojně. Jsi tam byl? Přitom? Byl, bakaláři. Byla v tom zrada. Jako ve všem vždycky u nás zrada nás ponížila. Na jeho slávu většinou. Hej, dneska je hospoda naše. Pivo jsem 1, 2, 3 vázy. Pojď, vojáku, na tu lásku a na tu žízeň. Pojď. I my měli žízeň, když jsme táhli od Prešpůrka. A já přece bubnoval do kroku. Ratatabum, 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 ratatabum. Bubnoval jsi, vojáku, bubnoval jsi a král se ti zatím utopil. Blázni jste! Blázni ožrali! Dominante nobis city, nejseme lásky nikdy syči. Pij, vojáku, pij na tu lásku, aby zrady nebylo. Byla v tom zrada, jako ve všem. Do bahna, bakaláři. Do bahna se nám všecko tenkrát ztratilo. Zbyl nám jen pláč a mě buben. Srdce moje, Ty máš rád bakaláři, viď? Jestli na spravedlnosti čistě Otevři! Vnitři, paní Alžběto! Pomoz mi, mě okraž! Dopiš! Počkej mi, ti dám! Já ti dám! Dej mi okraž, ale peníze nedám! Nikomu nedám! Nedám! To jsem já, ušedník Kuba. Pani, otevři! Sami štáři, ulicaví právu! Honem za nimi, nebojte, jsou udělají! Mistře, bakaláři! Co je? Paní Anna je v nebezpečí. Je s Mikulášem na spravedlnosti. Sukcentor poštval ženské, táhnou za nimi. Už jsem nikdy nepřijdu, Mikuláš. Nemohla bych v takovém hříchu žít.
To už jsem lidé. Taková larva. Vybere si zrovna ženatýho mužky. A toho nejpěknějšího. Ježiš, to by se jí hodilo. Tam je ta sůž. Někdo tam je. Přesník Mikuláš je člověk ženatý. A ta coura se s tím dopustila. Už nám neuteká. Pojďte nebo jí utučou. Cože? Mikuláš. Jak je to možný? Kde je Mikuláš? Co by to dělal Mikuláš? A co to vůbec chcete? Paní Jana je vdova, já jsem člověk svobodný a můžeme si dělat, co se nám zlíbí. A nikomu potom nic není. A pak je. Tak si nedělejte ženské blázny. Tady nemá právo co dělat. Jdeme domů. Je tady Cukcentor je viděl s Mikulášem. Viděl jsi nebo jsi neviděl? Jak je to? Mně se zdálo, já myslel, že je to řezník. Pan subcentor je šprýmař a rád si zažertuje na cizí účet, ale tady mu uletěl vtip. Tak, my jsme ti problázli. Já myslel, že je to Mikuláš. Hoří! U řezníka Mikuláše! Hoří! Už vynesli mrtvou, napolo ohořelou. Pane Bože, odpust nám naše viny. Bůh je nejvíc spravedlivý a milosrdný, Mikuláš. Toto je jeho trest. Vidíš, za hříšný mamon ses prodal a co z toho máš? Ani kde bys hlavu složil. Už dávno jsem toho litoval. Páni sousedé, děkuji vám, sousedé, za to, že jste nebožku doprovodili na její poslední cestě. Její pán bude lehké odpočinutí. Amen. Amen. Děkuji vám ze srdce a prosím vás pěkně, abyste přijali malé pohostění, jak je zvykem. Vítejte a buďte tady jako doma. O mrtvých jen dobře, ale bába to byla babicí. Hubu měla jako šlejfer. Tiše, sousede. Měla jako... Mikuláš si asi odechl. Vytrpěl si svoje a teď si bude pískat. Má tak někdo štěstí. Tobě, bakaláři, děkuji za to, že nám tvoji žáci na hřbitově tak hezky zaspívali. Tu máš pro ně. A tobě děkuji zvlášť za tu přátelskou službu, která se nedá penězi. My jsme zdraví a veselí. Kantoři a muzikanti to jsou nejveselější lidi na světě. Jiní pláčí, tak oni se smějí. O. Ty jsi ještě tady? A když jsi se konečně probudil, tak si hezky sedni a bumbej. Poslouchej, prýmasi, kdy už přijede ten novej bakalář? Jaký? No jaký? Novej. Vy jste si přece o něj psali. Aha. Já sedím jinde. Se má přijít nový bakalář. Dostali jsme stížnost do Prahy a půjde. A už nesmí se to říkat. Cože? Se má přijít nový bakalář? Za mými zády? Co budeš dělat?
Jiného popití vám věnšuju, milospání rakovní. Hele ho, ten je tady víc než doma. No však vy taky. Já se přišel jenom ohřát, v té vaší otrhané škole je zima jako v morně. Nemluv s námi, my jsme tady svojí. No, ty raději přemýšlej o hypotézi sporné, vysílí pes na ocasu, anebo ocas na psu. Už má zase v hlavě. Ty se nenapil, když máš žízeň. Na žízeň voda. Voda je nápoj volský. On s těma volama nedá pokoj. Mírni se, bakaláři. Ty než sobě rovné, to tady vlastně chceš. Co? Hledám si tady tanečnici. Tanečnici? Taková žebrota. Cože? Solo! Prosím tě o tanec, paní Anno. Bakaláři, já... Mám snad na to právo, ne? Harabeš. Měli jste dát na mě, už měl dávno nohy v kládě. Nechte ho, nechte, mně se líbí. Mně ne. Už dlouho nebude vyvádět. Dobře, že jsme psali o nového bakaláře. Tenhle už hledá vdovy. To bude ženich. Co je s ním? Bože, to je překvapení. Vítej. Ty se na mě nezlobíš. Nechtěl jsem ti ublížit. Já ti ublížila. Je mi to líto. Tak ty chceš opravdu odejít, bakaláři? Nehodím se mezi vás. Bude tu smutno bez tebe. I mně bude smutno, paní moje. Ale tvůj svět je jiný než můj. A všichni si oddychnou, až tuto odejdu. Ať bych ještě čekal. Nikdy ti tu službu, pane Jene, nezapomenu. Ani nevíš, jakou radost si mi způsobila, že jsi přišla, paní moje líbezná. Ty jsi byla jako světýlko ve tmách mého bědného kantorského života a za to na tebe nikdy nezapomenu. Ty jsi byla
má dobrá paní Ano, mojí největší láskou. S Bohem, bakaláři. S Bohem. Tak co? Hej! Discipuli! Mendičeli, stávejte honem! Honem! Hej! Hej, discipuli! Discipuli, stávejte honem! Honem! Poslyšte, kuřátka! Studia jste tu měli v Rakovnice Tesklivá, Vysoký, Švab i lidé zlí. Půjdeme odtud! Půjdeme hnedičko extra tempus! Připravte se! Rozloučíme se vesele! Zabalte všechny svíčky, celou zásobu! Honem! Nechoď, zůstaň tady u nás. Jen ať si tady klidně hnijou sami dál. A svoje věci si nechám u tebe a potom si pro ně pošlu. A kdo bude se mnou ochutnávat rakovnice? Ty. Pivo bez tebe, to je jako muzika bez bobu. A neplej se nám, dej tady! Cantate fuori canticum! Je tohleto za pořádek? Co pak se tohleto dělá v noci? Takovýhle rámo? Ticho! Nocná zpráva! Nocná zpráva! Ticho! Ohřejeme se naposled! Topte vším, co hoří! Vším, co hoří! Co s tím starým neřádem? Spálte to! Spálte! Všechno staré a skvělé, ať shoří! Buďte ticho! Dneska chci mít muziku! Loučíme se s Rakovníkem a jedeme extra tempus do Prahy! Teď v půli roku to nám přece neudělá! Udělám, a ne tajně jakoby, veřejně! A nečin nám ostudy, celý svět se nám vysměje! Já jako školní inspektor rozkazuji! Rozkazujeme! Mě už nemá nikdo co rozkazovat, ani čert z pekla ne! Abade! Tak ležte právem! Aspoň si postavíte novou! Kaži světa! Já věděl, vaši pánu, že jsme taky lidi!
jako nic nejší pařezové! Tvojte na poplav! Za tohle mě ze špitálu vyhodí. No tak pojď se mnou, vojáku. A kam pak já už bych ani do strašecí nedolez. Myslím, bakaláři, že už se spolu ani neuvidíme. A pozdravuj mi tu naši Prahu. Neviděl jsem ji celý věk. Pozdravím, vojáku. Pozdravím. Bohem, oče se na sínem. S Bohem, bakaláři!